Mike Viking pracoval v korporátním světě, byl i zaměstnancem ministerstva zahraničních věcí Dánského království. Jednoho dne se ale začal na plný úvazek zabývat tím, na čem závisí lidské štěstí. A udělal z toho vědu. Dá se říci, že zkoumání štěstí se stalo jeho prací, ba co víc, jeho posláním. Zdá se vám nepravděpodobné, že by šlo seriózně vědecky zkoumat něco tak vrtkavého, jako je lidské štěstí? Pochybujete o tom, že se tím dá uživit? Nevěříte tomu, že by vás někdo mohl obecně poučit o tom, jak mít šťastný život? Výborně, jste ideálními diváky dnešního rozhovoru. Majku, díky moc, že jste našel čas natočit tento rozhovor. S potěšením. Hodně jsem o vás osobně přemýšlel a říkal jsem si, co se musí člověku přihodit, aby začal vědecky zkoumat štěstí. Obávám se, že jsem vždycky došel k tomu, že na začátku muselo být něco špatného. Nevěřím, že to bylo tak, že jste si řekl, páni, já jsem tak šťastný, že to musím sdílet s ostatními, říct jim, jak toho dosáhnout. Spíš bych čekal příběh. OK, když se toto stalo, pojďme se zamyslet nad časem, který ještě ano, máme. Rozumím. Myslím, že mě ke zkoumání štěstí přivedly dvě věci. To první byla zvědavost. To je prostě motor, který táhne lidstvo kupředu, k objevům. V roce 2012 jsem se dostal ke zprávě o světovém štěstí, která byla v tom roce publikována poprvé. A Dánsko, moje domovina, bylo na špičce. Začal jsem přemýšlet, prima, ale proč se v Dánsku takhle daří? A jak vůbec měřit štěstí? A říkal jsem si, že by to měl prozkoumat někdo v Dánsku. Až mě napadlo, že bych to možná měl být já. V té době jsem pracoval v think tanku zaměřeném na udržitelnost. Byl jsem tam už asi 7 let. Byla to prima práce, ale nebyl jsem tím už po letech vyloženě posedlý. A začal jsem si pohrávat s myšlenkou, že bych založil think tank zaměřený na spokojenost, na štěstí. Říkal jsem si, že by to mohla být paráda, ale taky, že by to byl riskantní podnik. Měl jsem přece slušně placené stabilní zaměstnání. Co tedy dělat? A pak tu byla druhá věc. To je osobní stránka tohoto příběhu. Měl jsem mentora, pro kterého jsem pracoval. Byl to muž, ke kterému jsem vzhlížel. Skvělý šéf, dobrý manžel, dobrý otec. A říkal jsem si, prima, za 15 let budu stejný jako on. Ale on v roce 2012 těžce onemocněl a zemřel. Bylo mu 49 let. Víte, a před 20 lety zemřela i moje maminka, když jí bylo také 49 let. A tak jsem měl ve svém životě 2 lidi, kteří pro mne mnoho znamenali a oba zemřeli v 49 letech. V roce 2012 mi bylo 34 a najednou mne napadlo, co když já budu žít taky jen do 49? To by mi zbývalo 15 let a bylo by na mě, čím ty roky strávím. Buď budu pokračovat s prací, která je prima, stabilní a dobře placená, ale která mě už zas tak moc nebaví, a nebo udělám ten skok do výzkumu štěstí, což by mě moc bavilo a bylo by to skvělé. A tak jsem dal výpověď a začal s něčím, co jsem považoval za dobrý nápad, ale nebezpečný pokus. Na začátku to muselo být hodně riskantní, určitě. Jednoznačně. A taky to v prvních letech bylo těžké. Nikdy jsem nepracoval tak tvrdě, neměl tak málo peněz, ale nikdy mne taky nic tolik nebavilo. To není zas tak špatná kombinace? Není to špatná kombinace. Myslím, že je potřeba najít v životě něco silného, co nám dává smysl, kde si řeknu, toto chci fakt dělat, i když bych na tom neměl nic vydělat. Teď už to jde dobře, v Institutu výzkumu štěstí je nás 10 a myslím, že myšlenka založení think tanku zaměřeného na štěstí bylo mé nejlepší rozhodnutí v kariéře. Při své práci hodně cestuji a spousta lidí si myslí, že mám v podstatě dovolenou celý rok. Není to podobné s vaší prací? Když se věnujete spokojenosti, nemyslí si lidi, že se prostě pořád jenom bavíte? Je to tak? Obávám se, že spoustu času místo zábavy trávíte u počítače, u statistik. Co je jádrem vaší práce? Jasně, máte pravdu. Když se lidi doslechnou, že pracují na výzkumu štěstí, představují si, že máme kanceláře, kde v jedné místnosti je jenom
zmrzlina, jinde je jenom zábava. No jo, navíc vy jste ještě veselý extrovert, tak to jenom podporujete tyhle představy. Odvrácenou stránkou je, že toto je opravdu svět, který obsahuje spoustu statistik, spoustu analýz, kdy člověk sedí před počítačem a sleduje čísla, data a skládá důkazy. Ale i toto mne docela baví. Rád nacházím vztahy v datech. K těm negativům dále patří, že stejně jako vy, hodně cestuji. Myslím, že se shodneme, že cestování je nádherné, ale občas je taky extrémně nudné a frustrující. Člověk tráví spoustu času na letištích, na bezpečnostních kontrolách, dlouhé hodiny v letadlech a to nebývá z hlediska spokojenosti to nejlepší. Výměnou za to ale přicházejí výjimečné zkušenosti, takže ta investice se vyplatí. Myslím, že to, co je na výzkumu štěstí dobré, je fakt, že to je téma, o kterém se můžete bavit s úplně každým, koho potkáte. Mike tedy už dnes dávno není jen dánským nadšencem, který se zabývá spokojeností. Ze slov hygge a lykke, tedy z dánských slov, která se dají přibližně přeložit jako spokojenost a štěstí, udělal mezinárodní pojmy. Jeho knížky se stejnými jmény jsou mezinárodními bestsellery a kniha Hygge se v naší zemi stala v žánru životního stylu bestsellerem za rok 2017. Mike je po celém světě často zván k přednáškám, setkává se s primátory a projektanty, aby řešil, jak zlepšit jejich obyvatelům život. Setkává se s politiky z celého světa, aby jim pomáhal nastavit politiku spokojených obyvatel. Je to tak, když už jsme se tolik desetiletí věnovali technologiím a firmám, možná přišel čas věnovat se i našim životům. Tak pojďme k jádru věci. Prosím, dejte mi recept na štěstí. Vždy to děláte, tak jsem s tím. Tak dobře, možná můžeme začít s tím, jak vůbec měřit štěstí. Spousta lidí mi řekla, že to není možné. Myslíte si, že je víc nemožné měřit štěstí, než měřit deprese? No. Deprese se často zmiňují v medicínských souvislostech, tak snad už je to víc změřené a možná zkontrolované. Pojďme k věci. Oboje. Deprese i štěstí jsou subjektivní fenomény. Obojí se týká toho, jak my jako jedinci vnímáme svůj život a naše zkušenosti se světem. A to je subjektivní záležitost. Ale to je podle mě dobře. Jsem přesvědčen, že vy jste ten jediný člověk, který nám může říci, jestli jste šťastný anebo ne. Toto je v jádru, co se snažíme pochopit, za jakých podmínek lidé vnímají svůj život jako dobrý. Z opačné strany, jestli mohu říci, všichni lidé po celém světě mají určitě ne podobnosti, ale naprostou shodu v tom, co je důležité, aby mohli říct, že vedou šťastný život. Kontakty s přáteli, dobrá rodina, práce, díky které mohou obstarat svůj život a své potřeby. Toto jsou tedy hodnoty, kde to všechno začíná? Přesně. Toto je dobrý pohled, protože to ukazuje, že štěstí není zas tak různorodé podle toho, kdo jsme. To, co třeba děláme, je sledování různých lidí po dlouhou dobu. Máme skupinu lidí, které sledujeme a mapujeme, jak změny životních podmínek mají vliv na jejich radost ze života. Je jedno, z jaké jste země. Pokud je vaše dítě nemocné, jste méně šťastný. Když ztratíte práci, úroveň štěstí klesá. Když přijde povýšení, jste spokojenější. Toto je podobné po celém světě. Už jste to říkal. Cítit spojení s lidmi, mít lidi, na které se mohu spolehnout, kteří mi pomohou v nouzi. To je dobrý základ pro spokojenost bez ohledu na to, z jaké jste země. Tak stejně pokud chcete chvíli štěstí, dát si dobré jídlo s dobrými přáteli je dobrý začátek. Co vidíme, když se podíváme na světovou zprávu o štěstí? Figuruje tam 155 zemí, na špici budete mít severské země, taky tam bude Kanada, Nový Zéland, Austrálie, Švýcarsko a Holandsko. Na dně máte Sýrii, Afghánistán, Středoafrickou republiku, válčící nestabilní země. Když se podíváme na kompletní rozptyl těchto zemí, zjistíme, že 75% odlišností ve spokojenosti v těchto zemích závisí na 6 faktorech. Vidíme. Ano,
Peníze hrají roli. Ale ne proto, že by garantovali štěstí, ale protože nedostatek peněz způsobuje, že lidé jsou nešťastní. Jakmile však překročíme určitou hranici, další zvýšení příjmu už nemá velký vliv na spokojenost se životem, na to, jaké emoce člověk každodenně prožívá. Za druhé samozřejmě vidíme, ano, zdraví hraje roli. Pokud je člověk nemocný, je méně šťastný. Ale pozorujeme zajímavost, funguje to i opačně. Šťastní lidé jsou méně nemocní. Mezi veselými lidmi je menší úmrtnost. Spokojenost udržuje lidi zdravé. Ano. Vědci to dokázali, když sledovali skupinu lidí po dlouhou dobu. Na začátku zaznamenali, kdo je více a kdo méně šťastný, a pak byla nižší mortalita mezi těmi šťastnými. Vyjde to, i když budete srovnávat jejich zdraví na začátku studie. Takže máme peníze. Zdraví? A pak je tu svoboda činit životní rozhodnutí. Možnost vybrat si životní cestu, jakou chci. Jestli chci vydělávat, anebo jít na univerzitu. Dále úroveň toho, jak moc věříme společnosti, jaké je vedení země, jaká je úroveň korupce, je tu důvěra mezi lidmi, to má také vliv na štěstí. Pak je to štědrost a laskavost ve společnosti. Spolupracujeme anebo soupeříme jeden s druhým. A poslední, ale možná ten nejdůležitější faktor, který nejvíc ukazuje, jestli lidé šťastní jsou anebo ne, to je to, o čem jste hovořil před chvílí. Naše vztahy. Přátelé, rodina, partner. Máme někoho, s kým jsme propojeni, někoho, na koho se můžeme spolehnout, když potřebujeme. Pokud máme někoho, s kým sdílíme myšlenky, naděje, sny a pocity, pak máme velmi důležitou ingredienci. Základ pro pocit životního štěstí. Mám jeden případ ze života mladých. V jedné dánské škole vyzkoušeli nový způsob interakce mezi dospívajícími. Jsem si jistý, že mladí v Česku fungují úplně stejně jako u nás a jsou pořád na mobilech. To nás odpojuje od lidí kolem nás. V dané škole se tedy na začátku pololetí, když se studenti sjeli, bavíme se o věku 14, 15, 16 let, rozhodli zakázat používání mobilů a všech podobných zařízení. Takže začala revoluce? Když jsem to řekl studentům, byli zděšení. Bylo povoleno používat telefony jen jednu hodinu denně, když se mohli podívat na Instagram, Facebook, Snapchat a podobně. Ale 23 hodin denně byli bez telefonu. Nicméně, po 6 měsících proběhlo hlasování, jestli chtějí pokračovat v tomto systému, anebo by chtěli vrátit telefony a používat je, jak budou chtít. 80% z nich hlasovalo pro zachování systému bez telefonů. Protože najednou zjistili, že když se nevěnují telefonům, najednou vytváří vztahy a vzniká společná komunita. Toto je pochopitelně těžko proveditelné ve větším měřítku, ale plyne z toho několik věcí, které podporují. Například u rodin, kde jsou děti ve věku 6 až 8 let, je skvělé, pokud se udělají dny bez telefonů. Viděl jsem ulici, kde byla dohoda, že pátek je den bez telefonů a děti musí jít ven a hrát si spolu. Moc rád sleduji takové iniciativy, které nás vrací zpět k přirozené společnosti, k mezilidským kontaktům, kterých dnes ubývá. Pojďme to téma otevřít. Vy jste proti Facebooku. Nejsem vyloženě proti Facebooku. Myslím, že je skvělý pro spoustu věcí, jako je propojení lidí na velké vzdálenosti. Nebojte se to říct, stejně jste proti. Vím to, protože jsem viděl některé vaše články a videa na webu. Fakt je to dobré na spojení z dálky. Je to dobré pro starší lidi, aby byli v kontaktu s tím, co se kolem děje. Ale ta špatná stránka je, a dělali jsme na to i nějaké studie, že nás to někdy vede k menší spokojenosti s našimi životy. Má to negativní vliv na lidské štěstí.
Víte, je to tím, že Facebook a sociální média obecně nás neustále bombardují skvělými zprávami o životě ostatních lidí. Máte naprostou pravdu. Máme to určitě oba stejně. Naši přátelé píší, podívejte se na mne, jak jsem na úžasném místě, tady jsem na krásné svatbě, tady na Bali, chystám se do New Yorku a podobně. Toto je prostě platforma, která slouží k ukazování krás životů ostatních lidí. To najednou může být velmi drsný kontrast proti našemu každodennímu životu. Takže mne znepokojuje přehnané užívání takových platform, které ale mají i kladné vlastnosti. Souhlasím s vámi. Zrovna včera, motivovaný vašimi texty, jsem udělal na svém Facebooku negativní post, který nastartoval velikou diskuzi, protože to je naprosto neobvyklé. Jsem úplně stejný jako všichni ostatní uživatelé Facebooku. Nezdílím vlastně informace, které bych sdílel se skutečnými přáteli, sdílím pouze úspěch. We are sharing only the success. So, co jste napsal? Že jsem měl včera nějaké problémy, chtěl jsem se v klidu chystat na dnešní rozhovor. Někteří kameramani, se kterými jsem chtěl točit, změnili svoje plány, takže najednou se všechno začalo kazit. Ale i přesto mne moji přátelé začali upozorňovat na místa v textu, která stejně nebyla dostatečně negativní. Pořád tam bylo skryto něco pozitivního, až jsme začali diskutovat nad tím, jak vlastně napsat správný negativní post. Jak správně sdílet těžkou stránku života. A to není snadné, protože na to nikdo nejsme zvyklí. Neumíme psát negativní posty. Máte pravdu, taky jsem to zkoušel a hledal jsem, co zmínit. Taky jste to zkusil? Ano. Na Instagramu jsem si uvědomil, že jsme vlastně všichni zvyklí, že ty fotky ukazují špičky našich životů. Ne můj skutečný život. A když si projdu moji nejčastější činnost, tak to je popíjení kávy, spěch za schůzkami a hledání klíčů. Srovnejte to s tím, co člověk dává na Facebook. To není ukázka toho, jak můj život doopravdy vypadá. Je to vždycky vytržený kousek reality. Začínáte už věřit tomu, že štěstí se dá zkoumat? Jak zaznělo na začátku, pokud můžeme zkoumat deprese, proč bychom nemohli bádat nad jejich protipólem? Když se ale člověk vážně zamyslí, musí se zabývat i tím, že nikdy neexistuje jen a pouze spokojená společnost. Jak se žije smutnému mezi spokojenými? Není to naopak mnohem těžší? Není to vlastně svým způsobem prokletí žít ve statisticky nejspokojenější zemi? Neuchylují se pak lidé k nějakým berličkám? Prosím, našel jste nějaké vědecké propojení mezi alkoholem a štěstím? Víte, ptám se proto, že nevím, jestli jste to slyšel, ale u nás v České republice říkáme být opilý jako Dán. Fakt je to pravda, říkáme to. My máme podobné, ale figurují tam Švédové. Ale i tak, severská země. Tak dobře, je tu nějaká kultura v našich zemích. Dobře, Dánové mají rádi své pivo. Tomu rozumím, my Češi jsme taky velcí popíječi piva. Chápu, my jsme stejní. K tomu Dánové jsou velcí konzumenti pečiva a sladkostí. Myslím, že v tom nás překonávají jenom Finové. A navíc Dánové jsou největší spotřebitelé svíček na celém světě. Spotřebujeme jich dvakrát tolik než Evropská dvojka Rakousko. Je to dáno tou naší hygge kulturou. Rádi vytváříme příjemnou atmosféru. A v tom můžeme pozorovat vztah naší obliby k příjemné atmosféře, pivu a sladkostem. To byste musel být tlustí. Ale moment, vy jste vlastně velcí cyklisti. Přesně tak. Cyklistika drží dole úroveň naší obezity. Jedna věc je nastavení těch příjemných životních podmínek, ale druhá věc je něco, co bych nazval společenské aspirace, touhy. Máme přísloví taky o nás. Když má soused krávu, tak já nechci mít taky jednu, ale přeji si, aby jemu chcípla. Myslím, že to je problém, pokud člověk chce být šťastný. To máte pravdu.
ale ono to naneštěstí ukazuje na jeden vztah, který pozorujeme ve výzkumech po celém světě. Společensky se srovnáváme. Například, když se budeme bavit o našem příjmu, nebudeme sledovat absolutní výdělek nebo kolik jsme schopni utratit, ale náš relativní příjem. Kolik peněz vydělávám v porovnání se sousedy, rodiči a přáteli? Prostě dva kopečky zmrzliny jsou prýma jedině tehdy, když soused má jen jeden. Kdyby měl tři, už s těmi svými dvěma nebudu šťastný. Nevzpomenu si, v jakém to bylo jazyce. Ale slyšel jsem, že spokojený chlap je ten, který vydělává o $100 více než manžel sestry jeho ženy. Fakt si nevzpomenu, kde jsem to slyšel, ale myslím, že je to celkem univerzální. No, to by mohlo fungovat na celém světě. Teď budu mít poslední vážnou otázku. Když se podívám na průzkum sebevražd v Dánsku, člověk by čekal, že když jste první při sledování spokojenosti, tak byste měli být poslední mezi nešťastnými lidmi. Ale vy nejste. Nemyslím vy osobně, ale všichni, celá země. Figurujete někde uprostřed. Má to co dočinění s tím společenským srovnáváním se? Mohlo by mít. Když se podíváte na globální statistiky sebevražednosti, vidíte, že země s nejvyšší úrovní, což je Srí Lanka a Jižní Korea, vychází mezi 34 až 25 na 100 000 lidí. Na druhém konci spektra jsou země, které podle statistiky mají nejméně sebevražd. To je Kuwait, Jordánsko. Mohou tam být některé případy, které nikdo nenahlásí. Bude tam asi rozdíl mezi skutečností a nahlášenými čísly kvůli obavám z náboženského stigmatu. Ale máte pravdu? Dánsko má průměr sebevražd kolem 9 na 100 000 lidí. Naštěstí to není tak strašné, jako například před 40 lety, kdy to bývalo 32. A naštěstí to už kleslo na těch současných 9. Ale samozřejmě bych byl nejradši, kdyby to byla nula. Myslím, že částečná příčina, proč to není nula, je jev, který pozorujeme ve společnosti. Když jsem v situaci, kdy jsem nešťastný, ale nejsem schopen vypíchnout, pojmenovat externí příčinu mého neštěstí, jako nedostatek peněz, nedostatek příležitostí, nebo cokoliv to může být, občanská válka, pak si můžu začít zvnitřňovat příčinu toho neštěstí. Společnost mi dává tolik příležitostí, tak proč jsem pořád tak nešťastný? Za druhé, to je příčina, ve které máte podle mne pravdu. A sice, že může být velmi těžké být nešťastný v jinak naprosto spokojené komunitě, protože se srovnáváte s ostatními lidmi. Když budete obklopený lidmi, kteří cítí, jak je život skvělý, jak je to všechno bezva, pak se vaše neštěstí bude jevit jako větší kontrast. Pak je tu další zajímavost. Když se podíváte na individuální status lidí v 50 státech Americké unie, mírně vyšší je úroveň sebevražd ve spokojenějších státech. Jsou tedy určité důkazy pro tuto teorii. No jo. Ale teď prosím, potřebuji vaši pomoc. Já mám průšvih. Zahájil jsem rozhovor o štěstí, slíbil jsem divákům, že dostanou recept na štěstí a teď končíme sebevraždami. Dobře, mám připravenou svíčku, o které jste hovořil ve vaší knížce, že je důležité svítit svíčkami, taky zapálím, ale nejsem si jistý, jestli to bude stačit. Nejsem si jistý, jestli je dobrý nápad zapalovat oheň na té hromadě papírových knížek. Ale zkusíme, to uvidíme, co se stane. Opatrně. V mé poslední knize jsem psal o kanadském novináři. V první knižce hodně mluvím o svíčkách, jak je prýma je zapalovat. Jo, je to lepší, hned je to lepší. Jasně, je to lepší. Tak ten kanadský novinář šel ven
Nakoupil svíčky a chystal se je zapálit doma u společné večeře s manželkou a jejich pubertálními syny. Takže určitě začali, taťko, co to děláš? Přesně, nemáme odejít, chceš mít romantickou chvilku s mamkou. Ale pak říkal, že později kluci sami začali zapalovat svíčky. A co je důležitější, jejich rodinné večeře teď trvají o 15 až 20 minut déle, protože ty hořící svíčky a atmosféra v místnosti dovedly kluky k náladě povídat si. Je zajímavé vidět, co dokáží malé drobnosti. Ale vy potřebujete ten recept naštěstí. Myslím na jednu věc, která vždycky funguje. Jděte ven. Projděte se v přírodě. Buďte v kontaktu s přírodou. Buďte v kontaktu s dalšími lidmi. Udělejte něco smysluplného. Udělejte něco aktivního. Takže jděte ven, něco udělejte, co považujete za smysluplné a udělejte to s nějakými dalšími lidmi. To by mělo fungovat jako dobrá rada do začátku kdekoliv na světě. Budu myslet na ten první krok. Zapálit svíčku. Díky moc za zajímavý rozhovor. Díky, s potěšením.